A Radek to krásně doplňuje, tak píše dotaz. Jirko, hodíš nám to tam? Je tam. Perfektní. Budeš to číst, nebo? Mám to číst? Co si, nevím, o lidech, no, co si myslíte o lidech, kteří jsou ve FIRE komunitě a dokáží ušetřit klidně i 70 až 75% z výplaty a vše investovat. Klidně během deseti let jsou pak finančně nezávislí. Jedním z příkladů je mistr Manny Mustafa ve 30. Tak Michale. Mám na to první reagovat. Jasně. Uh, jsou skvělí. Já pár těch lidí sleduju na YouTube. Je to fajn. Uh, ta Fire komunita je docela, docela dobrá, ale je, musí ten člověk. Uh, Zase je to o tom, že to musí vycházet jakoby z, ze silného vnitřního. Proč? Musí mít ten člověk silnou vnitřní motivaci a silnou vůli jo, protože odkládat 70% z výplaty prostě není sranda úplně. Je potřeba začít ze začátku, ono, když v podstatě za mnou na jeden seminář tak přišel, přišel klučina, který mu je, teď už myslím, 18, tehdy mu bylo 17, že chce začít investovat, sám si z vydělaných peněz z brigád zaplatil můj kurz, pak si zaplatil individuální konzultaci, udělal si finanční plán časovou osu, že v 35 prostě chce mít nějaký takový pasivní příjem a podobně. Tím, že začne v 17, tak je to bez problému. Samozřejmě pokud začnete v 28, tak ve 30 to bude dost složitý za, za ty dva roky. A Takže, jako super v obdivu, ty lidi, je to, je to perfektní, a u, určitě jako jsem, jsem pro. Jenom je potřeba si dávat strašně pozor na to, protože to je ten extrém. Jo? A já to říkám i na svých seminářích, že já jsem v minulosti uh, žil uh, dva extrémní životy. Buď jsem žil takový právě ten život, který ušetřil jsem. 70-80 ze svých příjmů. Jo. Ale u mě to znamenalo, že jsem prostě nejedl, nikam jsem nechodil, nikam jsem nejezdil, nic jsem nedělal. Chodil jsem jenom do práce, domů, do práce, domů, do práce, domů. A uh, to, ne, to jako nejde vydržet. Jo. To prostě, uh, ta, a tím, že vlastně i přes tady toto bych třeba finančně nezávislý byl až třeba za 10 let tak to prostě pro mě je strašně, strašně dlouhá doba. Jo? A pak třeba po čtyřech, pěti měsících prostě na jídle vajíčku v knedlících a mražených pizzách a tak dále, tak jsem to prostě vzdal a všechno, co jsem našetřil, tak jsem utratil. Najednou. A je, tam strašně tenká hranice mezi tady tímhle. No a nebo jsem žil ten opačný život, že jsem prostě žil od výplaty k výplatě, mě to jedno, žiju tady a teď a všechno jsem utratil, nic jsem neušetřil a to je taky blbě, jo, takže vždycky já mluvím teda o nějaký zlatý střední cestě, o, nějaký, o nějakým kompromisu a proč ne, je to o tom, si fakt definovat ten finanční cíl a pokud pro vás finanční nezávislost je priorita číslo jedna, víte, co to pro vás znamená, máte to definovaný, víte, co je proto potřeba udělat a víte, že to bude dřina, že to nebude úplně jen tak, uh, tak super, a když se vám to podaří, hele, perfektní. Super, tak to za, za mě. Jirko, co ty? Tak já možná uh, pro posluchače ještě doplním, uh, že ne úplně každý zná to uh, tu definici fire. toho tu zkratku FIRE, tak jenom já teda taky to ne, nevím zla, jak jsem se tady vyhledal na Wikipedii, že FIRE znamená Financial Independence Retire Early, to znamená finanční nezávislost brzo do důchodu v překladu. Takže je to prostě hnutí, který a, má to, za ten cíl do toho důchodu v úvozovkách, do té nezávislosti dosáhnout tý, co, co, nejdřív. A jako tam já smekám taky před tím, že někdo dokáže prostě udělat takhle velký odklad prostředků a opravdu si prostě uříznout a, z toho současného stavu. Je důležité si uvědomit, že to je vždycky nějaká oběť. Je to vždycky prostě něco, a, něco za něco. A je to prostě a, ta budoucnost za cenu té přítomnosti a je potřeba se dívat na to, jestli dokážu tu budoucnost dohlídnout. Takže prostě asi si dokážeme všichni představit situaci, kdy uh, si nikdo ten cíl dá příliš velký, ten výhled bude pro něj já nevím, řeknu třeba 20 let, uh, on bude prostě těch 20 let opravdu škudlit každou korunu, bude žít od uh, vejplaty k výplatě, a v tom 19. roce ho prostě přejede tramvaj, nebo prostě dostane nějakou nemoc, no, nebo prostě uh, teď tam extrém banka, který to má, zkrachuje. Prostě těch okolností a těch situací, co se může stát, o ty peníze vás připraví, je velký množství a uh, vidím tam určitý riziko v tom, když ten člověk je pak na ty peníze příliš fixovaný. Když jediný jeho životní cíl je, že dosáhnu finanční nezávislosti a veškerý splnění svých snů odkládám na tenhle okamžik. No, asi Zase si to dokážeme představit na takový ty situaci, jestli občas lidi říkají, že až budu v důchodu, tak budu mít čas na to, abych četl knížky, tak budu cestovat, tak dodělám tu zahradu a podobný. A pak prostě do toho důchodu stoupí a rok na to umřou, protože se prostě začnou nudit. Tak moje zkušenost je, že finanční nezávislost není o penězích. <laughs> Ona je taky o penězích, ale mnohem víc je to o tom, jak člověk vlastně se na to dokáže dívat tady, protože já mám řadu klientů, který jsou z pohodu peněz finančně nezávislí, s jedním mým oblíbeným klientem letitým, je to jeden zase z našich největších klientů, skutečně mu zpravujeme, je dneska vysoce dolarový milionář, tak Uh, on se tam prostě vypracoval z té píky. Já ho znám z té doby, kdy k nám přicházel a měl, uh, měl v bankovnictví, v bance, ve spořce, v privátu asi uh, pět nebo šest milionů. A uh, protože prostě dělá dobře, co dělá, tak v těch posledních letech skutečně významně teda nabral na tom majetku a přesáhl tu hranici i v investičním majetku toho milionu dolarů. Tak on vlastně na to vlastně zatím vůbec není jako nastavený. On prostě žije ten život úplně stejně, jako ho žil uh, doteďka a, a, a vlastně spolu vedeme debaty o tom, jestli prostě by v tom roce nám třeba, nebo nám, ne nám, ale do těch svých investic nemohl poslat o třeba uh, 300-400 tisíc míň a možná za ty peníze prostě třeba jako velkory se vzal rodinu nikam prostě na nějakou dovolenou a udělali si prostě pořádný výlet a vlastně nám ty peníze trošku vrátil a začal si to užívat a pro ně je to hrozně těžký. Je prostě pro něj hrozně těžký si představit, že prostě ty peníze takhle jako vezme a utratí. A on už je finančně nezávislý, finančně, ale ty peníze předběhly to jeho, to jeho nastavení v hlavě. Takže k čemu pak zase vám jsou peníze, když je nedokážete efektivně utrácet? Jo? V tom, ten, ten FIRE samozřejmě to vede v ruku v ruce, takže se na to ty roky dopředu nějakou sem připravujete, plánujete a tak dále, takže jak říkal Michal, je to prostě postavený na nějaký logice, na nějakým plánu a má to, a má to smysl, a, ale musí to prostě jít ruku v ruce peníze spolu s vaší připraveností a nemělo, nemělo by to jít na úkor úplně jako vašeho současného života, protože prostě jako nedá se zase žít jenom budoucností. Jirko, a otázka samozřejmě taky je, co to vlastně znamená finanční nezávislost, protože pro každého z nás to může právě znamenat trošku něco jiného. A taky on, ta finanční nezávislost nemusí být vlastně ten cíl, že vlastně, že ten, ta finanční nezávislost může být vlastně pouze prostředek Jo, protože já chci být třeba finančně nezávislý, abych měl víc času a chci mít víc času, protože se chci věnovat prostě svým vnoučatům nebo dětem nebo svý ženě, nebo sobě nebo, ne, nebo něco. Jo, takže vlastně jo, že ten cíl je až vzak, jakoby vzadu a je strašně si potřeba uvědomit, co to pro mě vlastně znamená a to si myslím, že je nejdůležitější a taky zároveň nejtěžší, teda musím říct, jo, protože ono jako dát si cíl, chci si koupit auto, to je jako hezký, jo? ale fakt opravdu potom třeba ty prioritní cíle, důležitý cíle, na kterým prostě v těch životě záleží, tak je, je to hrozně těžký. A tak jak jsi říkal, ono totiž... Eh, pro každého z nás uh, bude taky, budeme potřebovat třeba jinou rentu, jo? Protože vem si, uh, teďka jsem zrovna dneska jsem četl článek od Tomáše Heislera, uh, majitele nakladatelství People.com, který uh, který můžu teda úplně doporučit, má prosto skvělé knížky. Tomáše sleduju už asi 10 let, teď když tam psal, že jeho dcery už mají 15 a 10 let a já si pamatuju, když druhá dcera se mu narodila. Je to úplně neuvěřitelný, jak to letí. Ale on ne, je dva... Roky... S, Tomášem tam... musí, s Tomášem musí na ty provizi domluvený, jo? že ho doporučit. Ne <laughs> to jenom narážka na vtip ze začátku ze začátku na hotelu, Je, ale no. chtěl doporučit pražský hotel než se domluví na provizi <laughs> pro ty kdo se připojili později, jsem chtěl domyslet <laughs> <ten čip. laughs> Tomáš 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 mám rád, mám v knihovně spoustu knížek vodního, ale uh, a teďka napsal zase novou nějakou tak si musím objednat uh, ale uh, on dva roky teďka prostě žije nějaký sociální experiment a zkouší žít vlastně bez auta Uh, už je dva roky bez auta a on tak obecně hodně žije jako komunitní život prostě a, a, a sdílí věci vlastně a tak dále a moc toho vleko nevlastní, takže vlastně ani nepotřebuje moc peněz a je to právě i otázka, uh, jo, že pro někoho finanční nezávislost prostě může znamenat, že mu bude vlastně stačit třeba prostě 10 tisíc měsíčně, jo, uh, protože. Protože prostě bude na chatičce a tam bude mít kozičky a slepičky a zahrádku A pak vlastně třeba nepotřebuje tolik investovat nebo mít tak velký majetek. Jo? A to je hrozně důležité si uvědomit, protože nevím, ty se s ním možná nesetkáváš, protože máš hodně bohatý klienty, ti už co, třeba už jsou rentiéři a tak dále, ale spoustu lidí, když se jich zeptáš na finanční nezávislost, uh, tak oni řeknou, my jsme nad tím nepřemýšleli, protože víme, že pro nás je to nedosažitelný. Ale to je proto, že oni si vlastně představují finanční nezávislost, že jim chodí 100 000 měsíčně, ale to je smysl. Vnímáš to taky tak? Já třeba zase u těch starších klientů, potom podnetnější, vnímám to, že, a teď to řeknu blbě, ale že oni mají víc peněz, než potřebují a často, často jako mnohonásobně víc peněz, než potřebujou a je hrozně jako důležitá ta úvaha a diskuze o tom, co s těma penězma vlastně bude. Jo, jak je vlastně smysl úplně využít tak, aby jednoho dne neškodili vlastně, aby jako neublížili tým jejich dětem, protože oni Většinou jen ty peníze nechtějí dát. Není ta motivace dát to těm dětem, protože si uvědomují, že když jim to dají, tak ty děti ztratí tu motivaci v tom svým vlastním životě vlastně se nějakým způsobem uplatnit. A, a tak se to snaží jako protáhnout co nejdál. Ale zase, jako znova řekněme, že nikdo nevíme, kdy prostě a, z toho světa odejdeme. A, a pokud ten okamžik toho, co se s těma penězma pak stále neplánujeme, tak to může být velký problém a vydáme to. Ten, ten problém prostě potom u těch dětí, který nastává a řeší se. A, takže já se dostávám do té situace, kdy prostě vidím zase naopak lidi, kteří prostě těch peněz mají mnoho a, a, a vlastně tu rentu ani jako nepotřebujou. A to je, je to jako. Říká se, že malí děti malí problémy, velký děti velký problémy a u těch peněz tohle prostě platí úplně stejně. No Malí peníze jsou, malí problémy ano, řešíte problémy typu, jak zaplatím prostě nájem, jo, jak kde vezmu peníze na benzín a tak dál, ale pořád je to v nějaké velikosti částky, kterou dokážete řešit a ovládnout. Ale když pak prostě opravdu pracujete s tím majetkem v desítkách nebo často prostě stovkách milionů korun, který vydáme, tak ty problémy s tím spojený, zodpovědnost, rozhodnutí, který ten člověk musí dělat a ta velikost toho majetku a to, jak ten majetek ovlivní ty lidi kolem mě, je obrovská. A samozřejmě psychický tlak na ty lidi, protože většina z nich se snaží uh, žít normálně, to znamená nechtějí, aby někdo věděl, že takový majetek mají, takže zase pak přemýšlíte, že sice máte majetek, ale nechcete to dávat o katě na odiv, takže zase úplně takováhle dovolná by byla úplně extrémní, pač bych naštval sousedy a tak dále. Prostě jo, každá ta velikost těch peněz má svoji jako rovinu a vystavuje vás novým výzvám a čím víc těch peněz, tím jsou ty výzvy větší. Jiný, ale jsou větší.